dosáhneme tu boj. Ale v klidu, to je, vidím, že to je dobrý. Přečuchej si to, no, klidně, tak, vidíš to, no, ty seš pašanda. Tak, tohle už tady nebudeme potřebovat, si to klidně do vozejku. Tak, rozejdem se, ty mi začala bláznit náhodou, já ji zvednu, jako, že nic si nemůže udělat, protože já ji celou zvednu, jo, a je ve vzduchu, takže nemůže nikde se uběhnout a to. Jo, ale myslím, že ona bude v pohodě, že není takový blázen, jo, byli tady horší, který jsme ani nezapřáhli, ale i tak jsme ty psy potom přiměli k tomu, že si odtáhli. Takže jdem v pohodě. Tak pojď nos. No, možná teďka je trošku zpadní, že to záchutí, tak si povolím. Takže zastavíme. Sedat. Pochvala. A nemluvit na ně, ať se neotáčí za vámi, jo? Pojď, jdeme. Pomůžu trošku, ne? Tam nechaj se, pojď, paní těla mě. Tady se, pojď. Tady se, tady. Tak, pomáhám se pěkně, no vidíš to. Stavím, já povolím, tady ten pokruh pojede na ohříze. Tak to nastavím, tak, to povolím níž. A to všechno, jdeme na tu. Tak. Jdeme, pojď. Výborný. Jdeme. Tak, pašanda, nech toho. Jdeme, pojď. Tak, lidu. Tak se mi to líbí. Musíš přidat. Tak to je ono, musíš přidat, aby stáhla. No to je ono, tak zabrat. Nech toho, musíš zabrat. Tak je zabrat. Vidíš. Tak tohle na to. No, tak, potav nahoru. Tak, jdeme, pojď. Ne, paní. To je ono, teď zabrala. Tak pomalu. Točíme, potom točíme. To je ono, teď zabírá krásně. Teď půjde sama úplně, jo, protože jí to nebude narážet. Jdeme, pojď. Super, koukej, jak jdeš sama. No vidíš to. Úplně. Kupuješ vozík? Jdeme, pojď, jdeme ještě jednou, pojď, pojď. Já jsi tak šikovná. Tak, točíme. Tady už, pojď, jak nejdem, pojď. Panička tě nezajímá. Jdeme, tady jsem. To se nikdo nenaráží. Tak, vidíš to, jak táhneš pěkně. No, tu jsem byl já, ne? Tady se dá. Vidíš, jak jsme se rozběhli. Ne. To je postroj. Ale ono jak jde do tahu, tak aby to nenarážilo. Ale jak mám říkal se, ne. Tak, vidíme se. Jdeme, pojď, já ti pomůžu. A jdeme. Ona už nemůže. Může. Tak, koukejte, jak nemůže. Stojíme. Chráníme to. Super. Tak, stůj. Úžasný. Pašanda, pořádná pochvala musí být. Šikula. No, vidíš to, jak vrtíš. Šikula. To by byl hrudník, kdybys vozila. No. Může vozit dřevo. No. Jako fakt teda, jo? No. Já si myslím, že on bude Janči, že se nemá. Takových tady bylo. Když byla první tažná Tosa před chvilkou, tak bude i první tažnej naháč. Hoky. On teda má hlad, no tak já ho